Počkej, jestli to nemá, tady se jdu podívat někde. Já Miloš ten se mluvím. Počkej. Nezaštované. Hej, ty vole. Miloš, už jsi přišel v tričku, volá mě a z ruce tady tu mikinu, co máš na sobě, co hledáš, kurva? Igeličko. Hej, ty vole, já si svým prdeli, no. Počkej, telefon ten taky nemám. Mám v kapse. No, výborný. Dívej se, máš telefon, to je to nejcennější, co je na tobě. Hej, právě, že jo. Hej, že jsi vám, já potřeboval... Čím to dělám, všechno? Hej, co mám dělat teď, vole? No, to je tohle. To spotřebovali, dej. To reportáž, nebo to něčem. Tak tohle natáčej předtím. Hej. To je prdeli, hej. Mě vole prdel, vole. Hej. Chápeš to, vole, úplně vlastně vole to si klučil, já jsem mám dostat, no. Takže budeš spadudější, jo? Ne, my si spalníko, vole, to přijel, vole, dvorný. To je úplně, vole, průser, vole. Takže bychom se na to vystrali až bychom třeba, ne? No, bude. A ty vole, ty budeš tady, jo, co? Já vcházím taky. Nakonec teda. Jdeme, pojďme všichni. Milošu, jdeme, pojď. Ale tak vole, Kurvášek, zítra si to přijdeš, jdeme ven. Ale- Jestli to chce uzavřít. to je výborný, jako. Ne, počkej, mám tu peníze položené. To je úplně prdeli, vole, tady to. Jakož to, vole.